Takže tyto lidi, já jsem Pauli, to je další našeho gameplayzery City Skylines DLC After Dark a my jsme zpět a jdeme pokračovat v našem hraní. Takže kde jsme skončili? Koukám, že asi někde tady, protože tady se nám krásně rozrůstá naše tahle ta městská část, netuším přesně, co to je za městskou část, pravděpodobně nějak pojmenovaná extra není, ale to nevadí. To, co můžeme každopádně udělat, tak je trošku tady rozšířit její značení. To je, očekávám, že jo, nějaké budovy se trošku změní, takže bychom to asi měli udělat hned. Tak to by bylo, tady se nějaké obchody mění, což asi bude pravděpodobně v pořádku, protože tak to asi mělo být. Paráda. Vypadá, že všechno funguje naprosto ideálně v tomto městě. Máme kolik obyvatel? 70 tisíc, není úplně ideální. Budeme ještě dále pokračovat a trošku naše město zvětšovat. To bude podle mě výborný nápad. No, tady bychom mohli trošku... Jak to správně. Trošku jít nějakou další cestu a nahodit sem nějaké další domy. Protože proč ne? A dáme si mi vodu. Té peněz máme dost. Ne úplně dostatek na to, aby jsme postavili tenhle ten park, ten div. Já to potřebuji 850 tisíc. A to nemáme. S čímž musíme ještě něco dalšího udělat. Přemýšlím, co přesně s tím uděláme. Asi zatím nic, tak to necháme. Jináci pěkně stěžujou. Oni to nestěžou, to je ta výhoda. Když jim také ubíráme některé věci, kam tak stěžují trošku na odpad, ale... Ok, možná mají opravdu proč si stěžovat na odpad, na třeba tady. Tady ho vůbec neodvážíme skoro. Musíme trošku přidat. Trošku zvýšíme tady tohoto... o to utrácení, protože... to nevypadá úplně nejlépe. Musíme to trošku vybalancovat. Ale každopádně za svážní odpad utrácíme strašné peníze. Poradili jste mi, že bych mohl, nebo měl spíš, stavět místo těch spaloven, normálně ty skládky. Nevím, je pravda, to stojí mnohem, mnohem míň, ale nevím proč, ale já skládky nemám rád. Nějakého důvodu. Vypadá to hnusně v tom městě, i když je pravda, že tohoto nejprá moc lépe, ale stejně. To se mi to nelíbí. Opravdu ne. OK, takže jdeme pokračovat všem ve stavbě, tím se nebudeme extra moc zabývat. Jdeme se radši zabývat jednoduchou stavbou a to stavbou nějakých dalších kanceláří. Lidé chtějí práci, což je pochopitelně dobře. Přemýšlím, kudy ty máme teda propojené teď. Myslím, že bych mohl tady jiné propojení a to by bylo jednoduše tohle. A mohl bych se zbavit tohohle všeho. Taky uvidíme, buď naše město bude bez elektřiny, nebo ne. To se uvidí. Typu už asi tohle. Připojíme sem a zbavíme se těch dalších drátů. Teď tady docela brutálně kazej to, co oblast. Trošku upravíme. Mnohem, mnohem lepší. A koukám dokonce, že všechno stále běží, tudíž jsem nenarušil nic extra vážného. Přemýšlím, teď tady máme takovýhle obchvat. Dálniční, přemýšlím, že něco podobného tady. Nejdřív se podíváme, co je tady za problémy. To je tady blikalo hromada světýlek, evidentně už ne. Jo, ty už se nemusíš vyprazdňovat, je v pořádku. Podle mě to vypadá všechno dobře a ideálně. Tudíž to necháme běžet a jo, tady se na vodu. Takže budu přemýšlet o tom, že bych chtěl udělat další dálniční obchvat. Vešel by se sem, vešel. Takhle, takhle. Ideální nápad. Je to opravdu dálnice, co tady máme? Je to opravdu dálnice, je to jednosměrná dálnice, která je docela hodně používaná a vede k tomu, že tady ve prostřed města není skoro žádné problémy s dopravou. Tudíž, proč to neudělat? Přemýšlím, jestli udělat stejnou stranu. Aby ta doprava jela na stejnou stranu nebo opačnou právě. Měl by nějaký význam? Pojďme uděláme opačnou, protože... Proč ne? Víme tomu, že jsme pořádní rebelové. Takže pokud se pletu, tak to má být vyzvižení, čím se zvedá tímhle. Paráda, začneme někde třeba tady. Možná trošku víc prostoru tady necháme. A jdeme na to. Projdeme tady. Myslím, že jste někde viděli nějakou modrou část. Geniální. Nebo tohle. Aha, teď to bylo se tady trošku asi obět. Elektrické dráty. Jak to provedeme? Pravděpodobně bych zahnul
trošku doprava. Asi nějak takhle, tady bych to možná chvíli zatočil. Vidíme, jestli mi se podaří někam dostat. Paráda. Jediný problém, že jsme nádherně odpojili celou elektřinu, ale to ku podivu vůbec nevadí. Tak to bude v pořádku. Můžeme nechat běžet. A celé město mít elektřinu. Ku podivu ano. Dívím se, že jsem to ještě úplně neskazil. Tady s tou elektřinou furt hraju. Ale ku podivu ne. Tak to je v pořádku. Takže další část dálnice povede tudy. Tak, tady opět povedeme, no ještě možná kousek rovně. Ještě taky někam jsem za ty kabely. Tyhle ty kabely jsou opět ovšem důležité. A ty bych pravděpodobně neměl úplně zničit. Že kudy to povedeme? Asi vrchem. Tudíž nahoru, nahoru, nahoru. Tak paráda, než by to vypadalo nějak geniálně, ale aspoň to bude fungovat. Opravíme aspoň. Aby to aspoň trošku vypadalo, podíváme se na to, jak to bude fungovat. Jo, paráda, celé město má stále energii. Geniální. Takže tady zahneme. Pravo, zkusíme dát 90 stupňů. 90... No, skoro, 99. Teď jich 9 nebo kolik to bylo, v pořádku. Paráda, tady budeme muset soudit nějakou objížďku malou. A já říkám jenom malou. Nebude problém. Tak, tak. A můžeme pokračovat rovně, tady ještě kousek. A 83 stupňů. 180, to je nějaký divný. Nevím, nevadí, každopádně pokračujeme tudy. A tady to jsem také někudy, někudy takhle tudy jsem. Jo. To půjde. To nějak půjde. Tady je ten tunel. Moment, tak to musím trošku upravit, to je... Evidentně se tomu nelíbí, že bych to měl táhnout přes tunel, nebo přes vjezd do tunelu. Takže s tím musíme něco trošku udělat. Ale tohle to už je mnohem lepší. Jo, opravdu mnohem lepší. Aha. Dokonce to vypadá i trošku rovně. A poslední, co uděláme, tak je... Tohle, netuším, co jsem teď zničil za elektrický kabely. Jo, ty nejsou tak extra důležitý. Ale asi je připojím, ale připojím asi trošku jinudy, než byly. Připojím je... Takhle. Ne, že bych tomu nějak pomohl teď vlastně, když tak nad tím přemýšlím. Proto ještě propojíme tohle. A propojíme to tady. Ok, ti jsme získali trošku další energie, protože jsme propojili tři tyhle, nebo dokonce víc, to je pět. Paráda, tím bychom získali trošku víc energie. Ok, dokonce to kleslo, nevadí. Každopádně ta energie tam je, to je důležité. A poslední, co uděláme, bam, propojení tohle. Krásný dálniční okruh jsme tady vytvořili. Krásný, krom teda téhle části, ta není úplně krásná, jinak to je... Jo, tohle se mi opravdu nelíbí, to tady docela kází tahle ta část. Takže provedeme menší úpravu. Provedeme menší úpravu a to asi něco... To asi něco jakože... Takovýhleho? Jo. A měli jsem čas odpojit nějakou elektřinu. Pochopitelně. To se mi pochopitelně povedlo udělat. Spojíme zpátky. Vypadá to lépe. Mnohem lépe, dokonce mnohem lepší než ten okruh, který jsme tady dělali před. Tohle to je šikmý. Tímto tohle to je geniální, vypadá to krásně. Tudíž jsem spokojený. Teď ovšem přijde ta zajímavější část a to propojit to nějak. Nájezdy, výjezdy. Tady to. Tady to je pro docela problém. Co tady s tím provedeme? Nebo spíš proč to tady je problém? Kam jede většina aut? Koukám, že to je docela rovnoměrně, no hodně jich jde doleva.
Přemýšlím, co bych tady s tím mohl udělat. To je tady docela fronta, ale tady... O můj bože, tady býval obvykle vždycky problém. Jo, co kdybych udělal třeba tohle? Co kdybych... Change lines? Nemůžu tady? Nebo třeba to vlastně chci. Switch traffic, clear time... Jo, tohle co? To můžu udělat jako tady a nemůžu to třeba udělat tady? Proč to nemůžu tady udělat? Tak tady bych to potřeboval udělat. Ok, zkusíme tohle odstranit a dát tam tu cestu ještě jednou. A... Change lines? Ne? Tak tam dáme jiný typ ulice. Jo, ten se mi tam dokonce nemůžu dát. Můžu tam dát takhle, paráda. Ne, že by to vypadalo dobře, ale to nevadí. Uděláme tohle. Jo, tady můžeme dát jednosměrku. No tak, proč to nemůžu udělat? Jednosměrka. Paráda. A switch. A to, co udělám, tak bych tady teoreticky... Ok, uvidíme, co udělá tohle. Tady místo jednoho pruhu máme dva. To by teoreticky mělo pomoct. A teď teda jdeme sem. A jdeme dokončit, co jsme tady začali. A to tohleto. Musíme to udělat nájezdy a výjezdy. Jak jsem to udělal tady? To jsem se tam původně chtěl podívat. Prostě jednoduše nájezdy a výjezdy. Jo, ale obyčejnou cestou, aby to nebylo problematický. Ok, to zní fair. Tady v podstatě budou jenom nájezdy, protože my výjezdy nepotřebujeme. To budou... Jo, moment, ale nesmím to dělat jako nájezd. Kdyby to nefungovalo. Musím to dělat takhle. Jo, to bude ono. To bude přesně ono. Akorát to budu dělat rovnou ulicí. To bude lepší. Tak, paráda, tady to tím není asi jen potřeba, ale přesně to uděláme. Proč ne? Tady taky. Tady taky. A kde dál? Tady. Tady to bude dobrý nápad. Tak nejprve bude dostatek místa na to. Jsem se to vešlo? Jsem se to vešlo, ale tady... Tady musí být něco takový, jo. No i to funguje. Ok, tudíž, to by byla tahle ta celá, celý ten dálniční obchvat připravený. A funkční. A já vidím tady jako krásnou možnost, co bych mohl udělat. Úplně nádherná věc, která mi tady napadla. Co byste řekli na něco jakože takovéhleho? Ok, kdyby to šlo udělat rovně, prosím. Já vím, že očividně žádám hodně po té hře, aby když mám rovnou, když mít rovnou dálnic, aby byla rovná. Ok, zkusíme to s tebou ještě jednou. Jo, chci přesně tohle. Ok, zkusíme to udělat někde jinde, kde s tím nebudeš mít tolik problémů. To třeba tohle. No. A tady je, paráda. To je přesně to, co jsem potřeboval. Přesně to, co jsem potřeboval. Tady to spojíme. Dobře, prozatím takhle. Jo, ovšem tady to nemůže být dálnice. To je jednosměrná. Tady to musí být jenom nějaká velká cesta. Tudíž něco takového, což dokonce jde udělat krásně. Takhle. A bam. Teď jsme opravdu spojili dvě tyhle ty města a doufám, že to bude fungovat. Teoreticky by tady neměl být žádný problém. Jop. Krom toho, že to je šikmý. Strašně mi to štve. I když to nemá v podstatě žádný význam, tak mě to štve. Dáme tohle. Trošku lepší. Ne o moc, ale trošku ano. Udělali jsme tady semafory? Tady jsou semafory. To určitě ne. Ne, nic jako semafory. To se na dálnici nevede. To tež tady. Mnohem lepší. Tudíž, jak víte, krásně to je spojené. A mělo by to fungovat určitě lépe. Podívejme se, jak funguje tahle ta nová část, co jsme tady udělali. Už se to nezhoršuje. To bez pochyby. Já jsem přemýšlel právě, že bych tady zakázal, aby zahybali doleva, ale...
Jo, no, teoreticky tím nic neskazím, takže když tady zakážu, on mi to stejně nedovolí, abych tady nic s tím nic dělal. OK, takže to musíme nechat tak, jak to je, a doufat, že to bude fungovat správně. Jo. Každopádně fronta tady je furt neustále. Tak uděláme prostě a jednoduše tohle. Bam. Teď byste měli být mnohem spokojenější. A zároveň, co udělám, tak tady zakážeme... Zakážeme... Bam. Kamiony. Žádné kamiony tady projíždět nebudou. Ty budou muset jít jinudy a tohle to by mělo vylepšit kompletně tu dopravu, protože hodně aut zahýbá doprava. Nebo ne úplně hodně, ale některé auta zahýbají doprava. Tudíž tohle to by mělo pomoct. Výborně. A my můžeme pokračovat dál v naší stavbě. Což bych určitě chtěl. A jdeme na to rovnou. Kde jsou nějaké další neupgradeované domy? Tady. Jdeme na to. Něco, co jsem v minulých sériích rozhodně nedělal, ale teď jsem se rozhodl, že to dělat budu. Jdeme kompletně upgradeovat všechny ty nízkorezidenční, jak tomu chceme říkat, prostě ty domy, kde je málo lidí. Hezky upgradeujeme a bude tam těch lidí žít najednou hned víc, což bude paráda, protože nám trošku začíná docházet místo někde. Tohle to bude pravděpodobně mnohem lepší. Paráda. Ještě pár těch domů trošku vylepšíme, bo tady jsou to paneláky. Paneláky je mnohem lepší. No tak. To zónování nefunguje občas úplně tak, abych si přál. Proto na to musím koukat také zblízka, abych něco nepřehlídl. Ale vypadá to jinak dobře. Paráda. A to, co bych se rád podívat, tak je metro, jak funguje. 8250. Metro, vypadá to, že funguje naprosto parádně. I ta poslední linka. O můj bože, tahle ta fialová je tak fialová, to je úplně brutální. Jak, co to vlastně je za linku? Jo, teď vlastně pokrývá úplně všechno. Jo, tak to je dobrá. A můžeme postavit monument. Můžeme postavit park. Ten taky postavíme a postavíme ho tady. Bam. Enjoy. Už jde si svůj park. Velmi pěkný park, akorát, že ty textury... No, textury té zeleně nejsou zblízka moc pěkné, ale nevadí. Každopádně je to zajímavé, bez pochyby. Budeme muset zaprvé tady postavit nějaké další služby, jako jsou nemocnice a krematoria, než bychom krematorii měli málo, krematorii máme skoro všude, ale i tak, hasiče, mám 43 tisíc, jsem ještě skoro nestalo nikdy, a policii sem jednu postavíme, proč ne, no a to znamená, že jsme skoro na mizině, jo, paráda, to jsem si přesně přál. A to, co bych asi měl udělat, tak je sem dovést nějaké vlaky, ale upřímně řečeno, tohleto, ta strašná věc, která tady je, tak funguje a já se s tím nechci štvát, aby to zase najednou nefungovalo. Tudíž přemýšlím, se tomu vůbec do toho nějak zasahovat. Asi by to tady chtělo takový jedno nějaký nádraží. Možná to zkusíme, ale každopádně na to nemáme ani peníze, tudíž na příštím díle. Protože, OK, máme málo peněz, jo, jo, jo. To jsem zjistil, bohužel. Jak tohoto funguje? Je to využívané? Je to docela hodně využívané. Co se to tady děje? Tady to asi bude docela brutální, ale dá se zatím všechno funkční. Což je asi to nejdůležitější, je to zatím všechno krásně funguje. OK, tohle bude konec dnešního dílu. Všem moc děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěšíte s malčím a těším se příště, takže zatím.